Dobrý den, dostal se ke mně velmi zajímavý projekt. Když jsem říkal, že do žádných investičních takového rázu už asi nepůjdu, anebo se budu velmi rozmýšlet, tady tenhle ten mě opravdu zaujal. Zaujal mě nejenom tou stránkou, která se mi zdala absolutně nepřehledná a vůbec se nevěděla, co tady mám dělat. Tak, ale když se trošku zadíváte, tak na to přijdete. Tento program svým způsobem velmi připomíná WebTransfer, který na začátku byl naprosto úžasný a podařilo se nám tam vydělat velmi zajímavé peníze. Myslím si, že toto by mohla být obdoba jeho. Nicméně, prosím vás, jde o investiční projekt, takže je potřeba si uvědomit, že zde samozřejmě jsou i rizika. Když si dáme na angličtinu, tak vidíme, že stránka je už v angličtině, což je velmi příjemné pro lidi, kteří neovládají ruštinu, že si můžete do té angličtiny přeložit, samozřejmě v translátoru můžete přeložit taky. Tady vidíte vlastně ikonky sociálních sítí, přihlašování je přes sociální síť, znamená, můžete se přihlásit přes Facebook, můžete přes kontaktě, přes Ondoklasníky, Google+, přes Twitter, přes Mail.ru, pokud tam samozřejmě máte účet. Takže přes sociální sítě se vlastně přihlašujete dovnitř. Co je zajímavé to, že po přihlášení vlastně se vám otevře samozřejmě hnedka kancelář, ale připisuje se vám bonus $30. Těchto $30 můžete hned vydat jako půjčku, protože zde jde o mikrokreditování, to znamená, vy vydáváte zájmy, zase si od druhých berete půjčku, můžete si vzít vlastně i kredit, jo, to znamená, můžete si i půjčit na investici, ale za každého vašeho příjmenu vy získáváte $30 bonus, což je super. A opět je můžete použít na to, abyste vydali vlastně ten zájem neboli půjčku. Pro neverifikované partnery je možnost ji vydat pouze na 30 dní. Minimum je $30, tady to vidíme, to můžeme popojet až dolů, kolik tam je maximum, to znamená $3000. Procenta jsou dané 1,8 až nesmyslných 5%, nevím, moc tomu nevěřím, ale $30 na 3 dny za 1,8, když si vlastně odečteme komisi, který si bere administrátor tohoto projektu, která je 40%, no tak vám tam zůstává, vrátíme tam zpátky 1,8, necelé $1, znamená 97 centů. Myslím si, že to je velmi zajímavé, když takhle můžete vlastně i z těch svých refů, když budete mít tady po těch $30 vydávat půjčku. Provize jsou zde opravdu nadstandardní, to je zarážující, je to nadstandardní. Když se na to podíváme, partnerský program, máte statistiku, tady máte první úroveň, druhou úroveň, tak když váš partner vydá půjčku za $1000 na 30 dní za 1,8, tak mu vlastně je strženo jakoby ref komise $216. V první úrovni získáváte 20% z těch 216, to znamená vaše provize 43,20 a v druhé úrovni 5%, $216, to je 10,80. Myslím si, že to není úplně špatné. Další věc, která mě zaujala, byla vlastně hnedka na titulní straně, kdy se podíváme, společnost nabízí platební karty Visa. Určitě toho využijte, protože vybírat peníze tady je možno na Wii, Yandex, Perfect Money, Payeer, Visu a Mastercard. Ale platební karty zatím jenom v Rusku. Jo? To znamená, pokud se verifikujete, doplníte si Perfect Money a doplníte si balans, samozřejmě záleží to na vás, jestli z Payeeru nebo z Perfect Money, můžete si za kartu zažádat. No,
A jakmile vám přijde, tak potom vlastně výběry si můžete posílat na kartu. Převod je do 24 hodin. A tady máme upozorněme na to, že čas převodu je od 1 hodiny do 24 hodin. Minimální suma pro vývod je 10 $. A zde je upozornění, že Visa Mastercard je zatím pouze v Ruské federaci možné. Ale to, že vlastně tady už nyní operují s platebníma kartama, mohlo by to tomu dávat takovej nějaký punc serióznosti, když tím, že mají kartu, to ještě nic neznamená, ale přece jenom už je to zase trošičku o něčem jiným, jak když jsou tam vlastně jenom ty internetové peněženky. Když se podíváme na partnerský program ještě jednou, tak zde máte vlastně svůj link, ten je napsaný i nahoře, tady. A tady vlastně v té statistice za 24 hodin vidíte, kdo se vám přihlásil přes kterou sociální síť. To máme historii. Já jsem ještě nic nezadávala, říkám, teď jsem se registrovala, abyste viděli právě hnedka ten začátek. Zde máme novinky, si můžete přeložit, něco o společnosti, taky si můžete přeložit. Tady máte doplnit zase peněženku, to znamená, když si kliknete, zadáváte sem sumu, kliknete naplnit, ono vás to přelikruje zase na Perfect Money, tak jak jste zvyklí prostě. No, výběr jsme si ukazovali, vydat zájem, to znamená, teďka je vlastně, já ho tady můžu nechat, těch 30 $, co jsem dostal jako bonus za registraci na 3 dny, navíc stejně nemůžu, protože nejsem ještě verifikovaná. Klikneme. Jině ukázali účet s kopanou budu podpisat jasno. Aha, takže já jsem ukázala účet, z kterého budou sečítány peníze. Takže se na to trošičku podíváme blíže, co tady je. Takže tady si musíte dát, jestli z balance nebo z peněženky. Znamená, klikneme z balancu a odklikneme. Tak, tady vidíte, že vlastně je zadaná ta půjčka. Jakmile bude aktivní, tak se to tady vlastně zazelená a bude to aktivní. Tak, tady máme k tomu napsáno vlastně, že je vystavená, aktivní v momentě, kdy bude, jakmile vám vydělá, garant, aktivní, vydaný garant. To znamená zaplatit, kdy ho máte zaplatit a že už je váš závazek vyrovnaný. Vidíte, že mi zmizeli z balancu vlastně i 30 $. A jakmile se to zaktivuje, tak ta půjčka vlastně bude tady zeleně aktivní, to už jsem říkala. Získat zájem od kreditora z garančního fondu. Klikneme na garanční fond, tady nemám nic. Můžete z garančního fondu. Můžete získat pouze tolik, kolik máte zálohový vklad. Více podrobných informací můžete získat vlastně v položce pomoc. Ano, to je zde. Tady si vybíráte zase účet, jestli balans nebo kredit. Zálohový vklad 50 až 3000. Na kolik dnů? Až na 30 dní. A procenta 0,03. To znamená, dobře, když jsme si vzali 200 $, na kolik dní? Na 30 dní.
znamená, když budu mít na balanci 200, tak můžu získat vlastně $600. No, z toho garančního fondu můžu získat $600 a vrátí se vám 654, protože 0,3% si bere zase garanční fond. No, takže to je na začátek opravdu jenom ty základní informace, samozřejmě budu se tomu věnovat dále a dám vám více podrobných informací, najdete je i ve skupině, takže věřím, že se nám společně prostě zadaří a že ten program bude fungovat, zatím vypadá velmi dobře. Ode mě všechno, mějte se všichni moc hezky, zatím ahoj.